Online kasino hra Cash Noir, Quantum Comp versus online kasino. Soukromý video pro mý čtenáře z mé se seznam médium. Zůstatek na kreditu 14 950. Spodní roh to je. Co otočka to výhra, plus bonusové hry. Free špiny. Všechno běží v přímém přenosu, bez střihu. Ever since I took on the case, someone's been following my every move. That usually means I'm on the right track. Výhra zatím 4600. Ještě 4-3 free špiny. Teď když popojede, máme další 2 free špiny navíc. Násobky výhry se násobí krát 3. Výhra už je 12 700, 13 000. Levej spodní roh, na kreditu 14 950, sázka 500. V době, když tam je to video, jak jsem vyhrál 215 000, tak byla sázka za 800, ale oni už ji zrušili, to už nejde. Za 800 už nejde hrát. Dva free špiny navíc. Poslední free špin. Výhra 20 000. Vyhráš se 20 150, kredit je 35 000. Viděli jste to online v přímém přenosu. Žádný střihy, žádný pauzy. Zůstatek na kreditu 33 100. Všechno běží online. Death by stabbing is too simple, too obvious. The mutilation came when he was already dead. Kredit 34 050.